Dobrý den. Jsem tu připojen na různých 150 nahrávacích zařízení, tak doufám, že se na tom neuškrtím. A vítám vás na své přednášce Advanced Debugging Stories na .NETu. A dneska bych vám chtěl ukázat nějaký pokročilejší techniky ladění pomocí Windows Debuggeru a podobných nízkourovňových nástrojů. Pokusím se vám to ukazovat na co nejreálnějších scénářích. Mám i nějaký memory dumpy z produkčního prostředí, tak snad se nám poštěstí na tom něco ukázat. Já začnu rychlou takovou ochutnávkou, abyste tušili, co vás tady čeká a mohli případně rychle prchnout. Mám aplikaci, která padá na Stack Overflow. Stack Overflow je jedna z takových jako záludnějších chyb, která většinou pošle okamžitě tu vaší aplikaci k zemi, aniž by se cokoliv mělo šanci zalogovat a nějak rozumně prostě byly k dispozici informace pro diagnostiku. Spočívá to většinou v tom, že ve vaší aplikaci máte rekurzi, ta rekurze způsobuje nekonečné volání do hloubky, když není dobře ošetřena, nekonečné volání do hloubky metod. A tak, jak ty metody se volají jedna za druhou, tak vlastně dochází k postupnému zaplňování stacku, zásobníku a v určitou chvíli ten zásobník se vyčerpá a dojde ke stack overflow exception a ta vaše aplikace jde k zemi. Ten zásobník je natolik, jaksi základní strukturou nebo kritickou strukturou pro to, aby ta vaše aplikace běžela. Takže vlastně v okamžiku, kdy dojde jeho k vyčerpání, tak není šance v tu chvíli v podstatě, aby ta aplikace sama o sobě provedla nějaký další operace typu logování a tak. To, že tady uvidíme, že Visual Studio pozná, že došlo ke Stack Overflow Exception, je spíš jakoby vlastnost toho Visual Studia, než že by ta aplikace se na tom nějak přičinila. Ten kód, jak jsem říkal, je v tuhle chvíli ukázkový, velmi primitivní. Pouštím rekurzivní smyčku, nemám tam žádnou podmínku, která by tu rekurzi zastavila. Poslal jsem tam nějaký čísla, jenom aby jsme potom třeba v tom memory dumpu viděli, že se tam něco mění. V tuhle chvíli použiju jeden z nástrojů, který dneska budu se na něj odkazovat, a to je Debug Dayak. Debug Dayak je, řekněme, takový pozlátko nad Windows Debuggerem, nad Debugging Services, který vlastně, řekněme, ne úplně hardkorovým způsobem, ale takovým trošku uživatelsky přívětivějším vám umožňuje řešit základní scénáře tady tohle z toho pokročilého debuggingu. Je to takový UI nadstavba nad tím. Ten Debug Dayak je produktem Microsoftu ke stažení volně a on se skládá z takových dvou částí. Jedna je analytická, který předhazujete memory dumpy a on vám nad tím dělá nějaký reporty. A mimochodem ten Debug Dayak je použit i na Azure Web Apps Kudu, jestli znáte Kudu, takový ten management portálek, co u toho je, u těch webových aplikací nebo u těch apps strojů, instancí, tak tam, když si necháte udělat reporty, nějaký low-levelový, tak je to právě řešený pomocí tady toho Debug Dayaku na pozadí. A druhá ta část je v podstatě collection, kde on umožňuje vám nějakým způsobem ty memory dumpy získávat snadno, než abyste etečovali jaksi ručně debugger na běžící procesy a tak. On ve skutečnosti na pozadí neudělá nic jiného, než že spustí takový odlehčený debugger, naetečuje ho na ty příslušné sledované procesy a sleduje vlastně ty pravidla, co se tam děje. V tuhle chvíli pravidlo já zahodím, vytvořím nové. V tuhle chvíli já vlastně od toho Debug Dayaku chci, aby mi sledoval nějakou běžící aplikaci, protože vím, že mi padá a chci sledovat její crashe.
A tady pustím ještě tak nějaký zoomit, abych vám to mohl ještě přibližovat. No, takže ten dialog v tuhle chvíli se ptá, co s tím chci dělat, chci sledovat crashe. Další otázka je, na co se chci, jak si zaměřit, jaký je ten target, jestli to je vlastně nějaký ISK, nebo jestli to je konkrétní proces a tak dále. V tomhle tom případě pro mě to je proces, který mám spuštěný, a ukáže mi seznam procesů a z nich si vyberu. A tady zase on ve skutečnosti si vezme, jakoby, pokud nezaškrtnete tady this process instance only, tak on si ve skutečnosti vezme název toho procesu a to pravidlo, jak ho vytvoříte, tak pak jakoby se bude vztahovat na všechny procesy, které vlastně odpovídají té signatuře. Nemusí to být zrovna, pokud bych tu aplikaci prostě restartoval, tak to pravidlo bude platit dál, není to zrovna na ta běžící instance toho procesu. Takže já si tady vyberu tu Stack Overflow svoji ukázkovou aplikaci, Stack Overflow exe. A v dalším kroku už jenom v podstatě říkám, co chci, aby se stalo, když k tomu crashi dojde. A dají se tady dokonfigurovat i další věci, například konkrétní breakpointy nebo konkrétní exceptiony, který, nebo události a další věci, které mají nastat, aby se vlastně to pravidlo aktivovalo. Základní nastavení je crash celého procesu, ale můžu vlastně říct, že třeba tam nadefinuju konkrétní breakpointy a sice je to syntaxe Windows debugru, ale asi si dokážete představit, jak by vypadal breakpoint na nějaký konkrétní metodě, když do ní vstoupí ta aplikace. Tuhle tu chvíli, a teď jsem si to zavřel, tak to rychle proklikám znova. Tuhle tu chvíli jediný, co já mu tady nastavím, je, že chci, aby sejmul memory dump. Řeknu, že chci full user dump. Umí vzít i mini dump, nebo jenom nějaký log stack traceu. Tuhle chvíli, jako v tomhle konkrétním scénáři, kdy vím, že se tam děje stack overflow, tak by mi stačily i ten log toho stack traceu nebo nějaký jakoby menší věci. Ten úplný dump v podstatě vám vezme snímek paměti celého toho jednoho procesu se vším, co tam je, to znamená stack, haldy, nativní i managed. Takže máte k dispozici v podstatě v uvozovkách to nejvíc, co jde, pro to, abyste mohli provádět analýzu toho, co se tam stalo. Nenastavím tam žádný limity, řeknu, že to pravidlo, teď je tady nějaký jméno, jedno, tady dám nakonec třeba dvojku, ať to máme samostatný. A tady můžu zvolit, kam se mají ty dumpy nebo ty výstupy sypat, takže já řeknu, že to má jít třeba tady ke mně do tempu, sample dumpy, vytvořím nový folder, stack overflow. Tak. A aktivuju ho rovnou, to pravidlo. Můžu ho nechat vypnutý a aktivovat ho později. V tuhle tu chvíli ten debug dá jak tak, jak běží, tak v podstatě spustil takovou odlehčenou verzi debugru, naetečoval se na ten proces a sleduje ho. Pokud by došlo k jeho crashi, vezme memory dump. A po staru, dokud nebyl tenhle ten debug diag, tak se to třeba řešilo pomocí AD+, anebo byste museli ručně ten debugger opravdu pustit, ať už Windows debugger nebo většinou konzolovej se pouštěl a naetečovat ho na ten proces a nakonfigurovat ho. AD+ je jenom takový jakoby skriptování nad tím a ten debug diag je takováhle krásná, v uvozovkách krásná uživatelský rozhraní, který vám to umožní. Takže mám aktivní pravidlo, zatím nic nesebralo, vrátím se tady k sobě do té aplikace a odstartuju tu smyčku. Tak doufám, že se ta klávesa chytla. Teď to trošku chvilku běží a v tuhle tu chvíli už je vidět, že... No tak ona, to je sice konzola, ale v tuhle tu chvíli tam nepotřebujete nic vidět, jenom mi to píše...
press any key to continue a umřel ten proces. Jo. A nic dalšího podobného černého tam mít nebudu, tak doufám, že to dobře uvidíte. Jo, ale jako není to nic napínavého, co byste tam potřebovali vidět, jo. Tady teď na tom bílém je vidět, že to sejmulo jeden user dump, nebo user dump, on tomu říká user dump, ale prostě došlo k jednomu tomu capture a tuhle z tu chvíli, když se podívám do složky, kam jsem to nasměroval, a sample dumpy, tady stack overflow, tak mi tady vznikly tři soubory a log, seznam procesů a to nejdůležitější, co jsem chtěl, a to je ten DMP soubor s příslušným memory dumpem. Ta velikost toho souboru odpovídá tomu, kdybyste předtím se podívali do task manageru, jakkoliv zabírá paměti. Je to opravdu úplnej dump toho, co se tam dělo na všech místech. Tak, abych pokračoval ve své rychloukázce, tak si pustím Windows Debugger. Pustím si 32-bitovou verzi, to je jedna poznámka hned na začátek. Ten Windows Debugger, když ho nainstalujete, za chvíli vám ukážu, odkud ho nainstalovat, tak se vám nainstaluje ve dvou verzích, 32-bitová, 64-bitová. Podstatná věc je, ale je to, jako ten omyl rychle poznáte, že to nebude fungovat a musíte vlastně to spustit znova. Podstatná věc je, že musíte spustit stejně bitovou verzi debugru, jako máte ten memory dump. Ve debugru si řeknu, že chci otevřít crash dump a najdu si tady teď ten svůj dump, který právě vznikl, stack overflow, otevřu ho. Tak, teď už se dostáváme do taky jako ladící sešny toho Windows debugru. Ten Windows debugger sám o sobě v podstatě je jenom takový zase jakoby Windowsový zapouzdření původního konzolového Windows debugru, takže mimo to, že to má bílý pozadí, tak tady o moc větší komfort nezískáte. A já tady musím provést pár takových triků, ke kterým se dostanu později, teď se s tím nebudu jakoby zdržovat. Abych ten debugger nějakým způsobem oživil. Kdybych měl úplně jenom v rychlosti symfix, snažím se tomu debugru říct, kde má brát symboly. Ta instrukce symfix tam nahodí defaulty, že to má brát z Microsoftích symbol serverů. Reload, poté jsem mu změnil, odkud brát symboly, tak chci, aby reloadoval ty moduly. A load by SOS CLR, říkám mu, že má nahrát extensionu Windows debugru, která se jmenuje SOS, a by, jakoby odkud najdej na disku v místě, kde je modul CLR, což je instalační prostě cíl .NET frameworku, kde je to CLR DLL příslušný. V tuhle tu chvíli vlastně ten debugger mám připravený pro to, abych mohl provádět nějakou analýzu a to, co v tuhle tu chvíli, protože vím, že došlo ke stack overflow exception, tak to, co vlastně mě zajímá, tak je, že chci vypsat, co se dělo na zásobníku. A protože to je managed aplikace, tak v první řadě mě zajímají ty dotnetové zásobníky, takže si nechám vypsat CLR stack. Vyhodilo to nějakou chybu, tím se nenechávejte hned na poprvý znervoznit, ten Windows debugger, on je dělaný tak, aby spoustu lidí odradil. Takže je potřeba to zkusit znova. V tuhle tu chvíli už nám ten Windows debugger vypisuje opravdu, co našel v tom memory dumpu na zásobníku toho aktuálního threadu. Tady tenhle ten command prompt v uvozovkách, ty čísla, co tady jsou, tak indikujou, v jakém threadu, v kontextu jakého threadu jsme. A pokud ten dump v sobě má crash, tak drtivý většině případů ten Windows debugger se přepne do kontextu, automaticky do kontextu threadu, na kterým k tomu crashi došlo. Uvidíme potom na jiných dumpech, že tam třeba skočí do nějaký 36 nebo něčeho takového. A v tuhle teda chvíli vidím call stack,
nebo výpis z teku toho crashnutýho programu a tady z toho asi i méně nadaný pozná, že prostě došlo k zacyklení na té metodě recursive loop. Což v případě, že jsem to takhle nasimuloval, zní jako nepřekvapivá informace, nicméně pokud ta vaše aplikace opravdu máte nějakou větší aplikaci, která padá na Stack Overflow, tak většinou moc netušíte, kde se to děje, pokud se to děje obzvlášť v nějakých jakoby nepravidelných scénářích, kde tam nějakou podmínku, která vám tu rekurzi zastavuje, máte, ale ta podmínka prostě v jednom promile případů nezabere a k té rekurzi dojde. Tak, když už to mám takhle otevřený a dotknul jsem se toho příkazu CylRStack, tak zásobník. Co vlastně je zásobník v případě vůbec aplikací, ať už nativních nebo managed dotnetových aplikací, protože v tomhle tom se v zásadě managed aplikace od těch nativních neliší. Zásobník je, řekněme, paměťová struktura, která umožňuje řízení běhu programů tím, že vlastně tím svým nabýváním a ubýváním a tím svým LIFO, to znamená last in, first out, vlastně zaznamenává informaci, kde se zrovna ta naše aplikace běžící nachází, v jaký metodě a jaký jsou vlastně lokální proměny těch jednotlivých metod. Kdybychom ten zásobník nechali vypsat v plný parádě, to znamená nejenom omezený na .NET a nejenom vlastně s názvama těch metod, ale opravdu i s datama, které tam jakoby jsou, třeba pomocí dump stack. Tak, teď. Mi tam sice nějaké informace přibyly, ale ne úplně všechno, co jsem chtěl. Zase, ten Windows Debugger, aby vám usnadnil práci, tak na tu samou vlastně analogický výstup, tam má asi 4 nebo 5 příkazů. CylRStack, dump stack, EE stack a káčko jako nativní úplně základní příkaz. Tak já vezmu třeba teď ten EE stack. Mimochodem, to EE jako takový a indikuje ve těch jakoby starších verzích všeho možného nebo verzích. Prostě EE berte jako analogii, CylR jako managed, jako .NET. Jo? A původně to bylo označení pro execution environment, potom postupně z toho vznikalo, že to je CylR, .NET a tak dále, takže z dob pravěkých se to označuje EE. A v čem se liší ten EE stack? A ten se liší v tom, že on jednak automaticky projde všechny thready, které jsou v tom procesu. Takže tady, když bych jel nahoru, tak vidím, že tady je thread 2 vidět. A tady nahoru je ten náš aktuální thread 0, který zrovna lehnul. Další věc, která tam je na tom EE stacku, je, že on vypisuje i unmanaged část toho. Ten CylRStack jako takovej, ten nám vypisoval vlastně, kdybychom ho viděli od vrcholu, jenom to, že tady došlo k nějakému tomu vstupu do metody main tady a z ní už šlo rekurzivní volání do hloubky. Ten EE stack nám ukazuje i to, co se tam dělo předtím, jakoby v tom nativním stacku. Kdybych se teď přepnul třeba, no, nebudu tady teď s tím laborovat, ještě vám ukážu CylRStack Ačkovej s přepínačem A. Jinak na tom CylRStacku jsou tři základní přepínače. Lko jako locals, který ukazuje lokální proměny těch jednotlivých metod. Pčko jako parametry, aby vám ukázalo, jaký parametry si mezi sebou ty metody předávaly. A Ačko jako all, obojí. V tuhle tu chvíli se ten výstup jakoby dost roztáhne a ke každému tomu řádku, který dosud tam znamenal ten frame přechod vlastně mezi těma jednotlivými voláníma metod, mi tam přibědou informace o tom,
jaký lokální parametry teda každá ta metoda měla a co si předali mezi sebou, jaký lokální proměny měla a jaký parametry si mezi sebou předali. Tak, doufám, že už to rychle skončí. Tak, ano. No, to se myslím dá, on teď nevím jak. Ale jo, myslím, že to jde. Ono hlavně to nejrychlejší, co jde, je control break, akorát, že tenhle můj notebook nemá klávesu break, takže... A vidíme tady od zhora, že vlastně první na vlastně vstupu do .NETu je ta metoda main, která dostala stringový parametr a je tady vidět vlastně reference, adresa do heapu, do haldy, kde bych ten konkrétní string našel. A klidně to můžu prokliknout. Poslední verze Windows debugru už má automaticky zapnutý tyhle ty, jakoby diagnostický prokliky. Pokud byste měli nějakou starší verzi Windows debugru a takhle jste tam neměli ty modrý odkazy, tak oni ty modrý odkazy v podstatě nedělají nic jiného, než že vám generují ty příkazy, který byste si jinak napsali sami a tím, že tam je ten parametr D, tak do toho výstupu jsou přidané ty hyperlinky na proklikávání jakoby snadný myší. Takže pomocí příkazu dump object, tím se, k tomu se ještě dostaneme, jsem si vypsal tuhle tu konkrétní instanci a vidím, že tam je pole stringů. A ukazuje mi tady, že v něm je nula elementů, takže je tam prázdný pole stringů jako vstup do té metody main. A tady už vidíme, že se mi začíná volat ta rekurzivní metoda a dostává na vstupu jako parametr pojmenovaný hodnota konkrétní hodnotu, protože to je hodnotový datový typ, není to referenční datový typ, string, pole stringů, pole jako takový v .NETu, jsou referenční datové typy, takže tady vlastně tohle je reference do heapu na tu konkrétní instanci, zatímco hodnotové datové typy, primitivní datové typy, číselný, boolean a tyhle, tak vlastně mají tu hodnotu in place v tom místě, který představuje tu proměnou, ten field, tak je uložená přímo ta hodnota. Takže tady je vidět, že tam je FF, což odpovídá i tomu, že jsem to tady, ten recursive loop, na poprvé zavolal s tím FFkem. No a kdybych šel, ty lokální proměny, které tady jsou, ty odpovídají vlastně tady těmhle s tím int64 nepoužitým, neinicializovaným, já jsem si je tam dal záměrně, aby vlastně mi zabírali místo v tom zásobníku a rychleji se mi to protočilo a rychleji ta paměť v tom zásobníku došla. Jo. Kdybych tady žádný lokální proměnný neměl, tak by musel o to díl točit, aby tu paměť vyčerpal. No a tady už je vidět další volání, že šlo s nulama, já tam mám nějaký zbytek po dělení 256 nebo něco takového na tom čítači, takže tady to jde jednička, dvojka, trojka a tak dále. Tak. Toliko úplně jako první ochutnávka toho, jak vlastně ty nástroje na sebe nějak pasují a co se s tím například dá dělat. Ano. No, jednoduchý způsob. Jednoduchý způsob tam moc není. Ono existuje spousta, mimo toho SOS, ty extensiony, která je přibalená jako součástí .NET frameworku, ta SOS, co jsem dělal na začátku, load by SOS.cll, tak ta SOS extensiona v sobě má jenom ten dump object, který vypíše vlastně objekt na určitý adrese. Ne do hloubky, ne to. Pak jsou tam nějaké jako pomocné typu dump array, abych mohl vypsat celý pole najednou a podobný, ale na to, abych vypsal něco složitějšího,
tak on v podstatě tam na to nic rozumného nemá. Respektive ten dump object vám vypíše samozřejmě všechny třeba privátní fieldy a tak, jo. Takže ono je otázka... No. A jsou další extensiony, které tohle to zlepšují. A neuvědomuji si teď, že by některá z nich měla jako úplně generický takový nějaký stromový jako výstup, protože to by asi bylo i dost jako takový agresivní. Ale třeba Netext, ten má na sobě výstupy takový jakoby vylepšený třeba pro HTTP kontext, pro hash tabulky, pro dictionary a takovýhle, aby se s tím jakoby líp orientovalo v tom výstupu. A ten Netext, tak jak jsem ho zmiňoval, tak ještě v sobě má jednu pěknou věc a to je, že on vám dovoluje do toho heapu klást dotazy v podstatě jako a la syntaxí SQL, jo. Ono to není samozřejmě přímo SQL, ale prostě takový ty složitý věci, jako vezmi mi všechny HTTP kontexty, který najdeš, podívej se, jaký v nich je request, a když ten request prostě v sobě má třeba příponu ASPX, tak mi ho teprve jakoby vyhodnoť a vrať mi ho, tak to se dá dělat pomocí toho netextu. On navíc funguje tak, že si nejdřív tu haldu nebo ten memory dump naindexuje, takže to nedělá pak už jenom hrubou silou nad sekvenčně nad celou tou haldou, ale jede nad indexama. Tak, teď kde toho vůbec vezmete, ten debugger a jak to u sebe zprovozníte? Windows Debugger je součástí tzv. Debugging Tools for Windows, který se instalují pomocí Windows SDKčka. To je asi ta nejdůležitější věta, kterou by si z toho měli odníst. A na to stažení se nejrychleji dostanete, když vlezete na Windows, na windbg.org, což mimochodem je podobně jako spoustu obdobných jakoby zdrojů a webů týkajících se Windows debugru a tady tohle z toho debugu, tak jako odpovídajícím způsobem je to stylovaný. No, tak mají jiný starosti, než si hrát. Nicméně tady hned na začátku, tady mimo toho sponzorovaného, první odkaz je download and install debugging tools for Windows, co se vás hodí na stránku, kde je ke stažení vlastně, a jsou ke stažení SDKčka, VDKčka a tak dále. A tady vlastně v okamžiku, kdy si dáte instalaci Debugging Tools for Windows, tady vlastně prokliknete na tohle z toho, tak ono de facto se vám spustí installer SDKčka, klasický velký, klasického velkého SDKčka, už ho mám nainstalovaný, kde v podstatě ten první dialog, kde si vybíráte, co chcete instalovat, tak jedna z těch položek se jmenuje Debugging Tools for Windows. A to vám nainstaluje Windows Debugger. SOS už je součástí instalace .NET frameworku a ten debug diag, ten se stahuje samostatně. Pokud do Google napíšete debug diag, tak prostě download z Microsoftových stránek. Teď takový jakoby základní instrukce toho, jak to rozchodit. Co nad tím Windows debuggerem. Mimo to, že potřebujete mít správně bitovou verzi, tak ten Windows debugger sám o sobě je čistě nativní. To, aby on rozuměl dotnetovýmu kódu, tak vy do toho musíte dát nějakou extensionu. A ta základní extensiona, která je teda součástí dotnetu, je SOS, což je zkrátka Son of Strike. Strike prostě je původní interní produkt Microsoftu, který si vyvinuli pro debugování dotnetu pro svoje inženýry na supportu a podmnožinu toho strajku, Son of Strike, jako vypublikovali v podobě toho SOS DLL. A pokud máte starší verzi dotnetu než 4, tak vlastně ta základní knihovna toho dotnetu nebyla CLR DLL, ale je to MS Core WKS DLL. Takže to load by ve skutečnosti znamená load knihovny a abych nemusel zadávat cestu k ní, tak by to je ze stejného místa, kde je už
nahraný nějaká knihovna. Jo? Takže ze stejného místa, kde je MS, Core, VKS nebo CLR, nahraj to SOS. Další rozšíření mimo toho netextu, který jsem jmenoval, tak existuje třeba SOSEX, což je prostě SOS s nějakýma rozšířeníma. Pokud ladíte web, tak se vám může hodit PSS Core 2 nebo 4, což je přímo od Microsoftu zase nějaká rozšířená verze toho SOS o pár webových příkazů, například procházení cache a requestů a takových věcí. Záludnosti při použití toho debugeru, mimo to, že se aktivně brání tomu, aby se ho kdokoliv nějak smysluplně naučil nebo nějak jako snadno používal, tak největší překážka, co v praxi jsem zatím zažil a co jsem viděl, jako s čím lidi bojujou, je právě dostat se přes těch prvních 3-4 příkazy, aby vůbec se dostali do kontextu toho .NET frameworku a mohli tam klást ty smysluplný už pak příkazy jako CLR stack, dump heap a podobný. A největší potíž většinou bývá se symbolama a s takzvanou tím .NET Data Access Layer, což je to MS Core DAC VKS. Ten .NET Data Access Layer v podstatě spočívá v tom, že každý build .NETu má pro organizaci té své paměti a metadat v té paměti určitou prostě, řekněme, engine, který interpretuje to, jak jsou tam uložený deskriptory všeho možného, deskriptory typů a tak dále. A vy potřebujete správnou verzi tady téhle knihovny a proto, abyste mohli ten memory dump ladit nebo otevírat. Já tady mám to samozřejmě snadný v tom, že ten dump vzniknul na mém počítači, takže to je stejná verze té knihovny. Kdybych měl dump z jiného stroje, tak už tohle z toho může být problém. Naštěstí jsou dva způsoby, jak se k tomu dostat. Jeden způsob je vzít to DLL-ko, najít ho na tom cílovém stroji, z kterého mám ten memory dump, normálně v C, Windows, .NET framework a tak dále, vzít si to DLL-ko a nakopírovat si ho k tomu memory dumpu do stejné složky a v tu chvíli mám problém vyřešený. A druhý způsob, elegantnější, který přichází, je použít příkaz symfix, který vlastně vám nasměruje symboly a cesty na Microsoftí online symbol server a odkud on potom tahá symboly a tyhle ty věci vlastně z onlineu a drtí většině případů to zabere. A vy můžete nasměrovat samozřejmě ty symboly i na nějakou lokální cestu, můžete mít stažený symboly a tak dále. A pro jakoby drtivou většinu scénářů doporučuji ten symfix, který jako výborně zabírá. A poté, co uděláte symfix, tak je akorát potřeba dát reload, aby se vám to celý jakoby reinicializovalo. No a následně už jedete pomocí toho load by nebo loadu, musíte nahrát nějaký knihovny, který něco umí s tím dotnetovým dumpem udělat. Ten debugger samozřejmě umí spoustu věcí, nejenom analyzovat crash dump, který máte k dispozici, ale umí se naetečovat i na běžící proces, v menu file je attach to process a tím se etečujete na proces úplně stejně, jako kdybyste se etečovali s Visual Studiem. Můžete pak breaknout ten proces, můžete nastavit breakpointy na konkrétní místa a čekat, až se vám to breakne. Můžete nastavit podmínky, že pokud nastane určitá výjimka, exceptiony, tak zase, že se to zastaví. Nicméně ten Windows debugger jako takovej, tím svým jako charakterem a tak to etečovat se na nějaký běžící proces je poměrně invazivní věc a to prostě v produkci nechcete. Když máte na lokále zdrojový kódy, ladíte, tak se typicky etečujete Visual Studiem a krokujete zdrojový kódy, nekrokujete tady pomocí debugru. Naopak ten debugger se dostává ke hře v okamžiku, kdy potřebujete řešit něco produkčního a v tu chvíli a opravdu jako nejefektivnější cesta je vzít si ten memory dump a dostat ho k sobě na offline ladění. Jak ten memory dump získat? Úplně nejjednodušší způsob je z task manageru pravým tlačítkem create memory dump. V tu chvíli vám vytvoří full memory dump a můžete ho ladit.
to má jenom dvě záludnosti. Jedna záludnost je, že pokud ladíte nějaký konkrétní crash, tak v podstatě vy potřebujete ten memory dump v okamžiku toho crashe. Že jo? Takže takovýhle memory dumpy ručně vytvořený se vám hodí ve chvíli, kdy ladíte třeba memory leak a prostě ten proces nabil do velikosti, když už prostě máte pocit, že ta paměť tam není v pořádku a potřebujete se podívat, co tam tu paměť zabírá, anebo ten proces se dostane do stavu hang, že v podstatě, nevím, tam se něco zaciklí nebo prostě deadlockuje nebo to, a v podstatě ten proces jakoby třeba nereaguje a vy ho můžete oddumpovat a pak třeba restartovat tu aplikaci, aby dál fungovala. Další záludnost, která tam je, že pokud jste na 64-bitovém stroji a je to 32-bitový proces, tak si musíte pustit 32-bitový task manager, aby vám vytvořil správný memory dump. Ten 64-bitový neřekne ani slovo, vytvoří memory dump, který je pak celkem nepoužitelný. 32-bitový task manager je normálně v C Windows, nějaký se to jmenuje task manager 32 nebo tak nějak. A další způsob, jak získat ten memory dump, je teda nastavit něco, co bude ten váš proces sledovat, a když nastane chyba nebo nějaký problém, tak sejme ten dump. To jsme si ukazovali na tom debug diagu, podobně AD plusko nebo přímo etečovat ten debugger, ale je to, řekněme, už invazivní věc, která vám naetečuje debugger a už prostě zpomalí běh toho laděného procesu. No a další jakoby způsoby, dva, který tam mám, v podstatě spočívají v tom, že pasivně najdete crash dump, který vám za vás vytvořili Windowsy nebo Windows Error Reporting. Málo se o tom ví. Windows crash dump jako takovej, to je samozřejmě, když vám jdou Windowsy do modrý, tak vám většinou jsou nastavený tak, že vám vytvoří v C Windows nějaký memory dump, memory dump. Ten drtivý většině případů v něm není nic moc managed.netovýho, ale i tak se vám může hodit se do něj aspoň podívat, když ani nevíte, proč se vám v noci otočil server a v event logu je napsáno jenom, že to prostě umřelo. No a Windows Error Reporting jako takovej Dr. Watson a tady tyhle ty všechny různě pojmenované odnože, tak ty v zásadě taky mají v sobě nějaký výchozí nastavení, který když nějaký proces opravdu se sestřelí sám vnitřní chybou, tak z ní vytvoří minidump. Oni primárně ho vytvoří proto, aby ho odeslali do Microsoftu, do toho Windows Error Reporting Centra, kde mimochodem se dá přihlásit k odběru jakoby diagnostických informací od vašich vlastních aplikací, ale to ponechám na samostatný studium, jak to udělat. Málo kdo o tom vůbec ví, že to jde. A nicméně ten Windows Error Reporting zanechává ty memory dumpy malý a ty mini dumpy i na disku, takže vám potom třeba ukážu, kde ho i najít. No a existuje i Win32 API, jak jakoby příkazem, zavoláním metody z běžícího procesu ten dump sama sebe vytvořit, ale to jakoby málo kdy si do aplikace vytvoříte tlačítko jako oddumpuj mě samotného. Spíš možná si tam někde nachytíte nějaký if nebo nějaký unhandled exception událost, do který prostě necháte vytvořit ten dump, když už jste zoufalí a neumíte se k tomu dostat jinak. Tak. Ten debug diag, to jsem zmiňoval. Ukážu další demo, ať vidíme něco konkrétního. Mám tady memory dump. Mám tady memory dump, který nevznikl z žádného konkrétního jakoby crashe, ale vznikl z task manageru opravdu create memory dump. A v situaci, kdy se nám zdálo, že některé vlastně weby běžící aplikační půly nebo procesy V3 VP, V3 worker proces zabírají trochu dost paměti. Tak já si tady otevřu jeden z těch dumpů, půjdu na Symfix. Teď mám dump opravdu z jiného stroje, jo? Takže to, co tady teď dělám, by mělo zabrat. Jinak se nenechte jakoby znervozňovat tím, že během těch příkazů ono to často hlásí spoustu chyb. Jo? On to prostě potřeba jako
jít za tou svojí informací, některé věci zkoušet opakovaně. S čím jako dokonce se setkáte, je, že výsledky těch celerodám, dumpstack, nebo ten celerostack, dumpstack, eStack a tak dále a obdobných příkazů vám dávají různý výsledky. A to tak jakože úplně různý, že to říká, že to volalo úplně jiný metody a jednou, že to skončilo uprostřed nějakého konstruktoru, po druhý, že to prostě lehlo na nějakém destruktoru a tak dále. Ale prostě jsou to všechno, někdy tam prostě samozřejmě prostě jsou chyby v té interpretaci toho dumpu a podobně. A, tak, teď mám nahraný SOSko a teď třeba ještě než se pustím, jak většinou to probíhá v praxi. Ono, když dostanete dump, tak samozřejmě můžete pustit Windows debugger a pokud jako poměrně přesně víte, za čím jdete, tak můžete postupovat prostě k cíli. Ale pokud si chcete udělat takový jako prvotní obrázek toho, co ten dump v sobě má, co se tam děje, tak na to se zase výborně hodí ten debug diag. Teď zavřu tu variantu pro sbírání. A je varianta debug diag analysis, kde vlastně vy tady v té dolní části řeknete, jaký dump a tady si zvolíte, jaký analýzy nad ním chcete provést. A ono to nedělá nic jiného, než že v podstatě pomocí nějakých pravidel a pomocí prostě naskriptovaného volání toho debugru se sbírá informace z toho dumpu a vytvoří z nich HTML report. Takže můžu říct, že chci třeba tady crashing analysis a memory analysis, to jsou takový základní analýzy. A teď bych to v podstatě jenom tady odstartoval. Ono, někdy to trvá docela dost dlouho, mnoho minut. Já doufám, že tady mám ty výstupy už připravený. Takže tady mám například, tady třeba ten multiple rules, tam to bylo puštěný asi víc. Tak, ta poslední verze toho debug diagu, ta už zase vizuálně trochu změnila podobu toho reportu, ale v zásadě vám to říká spoustu informací, které byste jinak získali pomocí těch jednotlivých příkazů, akorát, že on to za vás dávkově prostě všechno naspouštěl, sezbíral ty informace a vypíše vám je tady. Dokonce tam provádí nějaký drobnou logiku o tom, že třeba mě tady varuje, že v tom dumpu je 156 tisíc objektů, který mají destruktor a nebyl dosud spuštěný. Což může být docela jakoby zajímavý. A destruktory, jak si ukážeme odpoledne, a jsou takovou jakoby záludností v .NET frameworku a způsobí spoustu problémů, takže je to věc, na kterou by se měla věnovat, jako věnovat tomu pozornost. No a vidím tady jako kolik co zabírá, jaký paměť, jaký moduly jsou tam nahraný, co, jaký heapy tam je, že tam je 21 heapů a tohle to jsou zrovna nativní. Vidím tady, teď já nevím, jestli to je zrovna ta ideální analýza, vidím tady na jednotlivých heapech, co v nich je, ale to, co tady, tady v té dotnetové části analýzy například vidíte, že jsou tam 4 dotnetové heapy. Proč jsou 4? Tušíte někdo? Prosím? 4 generace? Ne, to, tím to není. Tohle to jsou 4 heapy, která každá z těch heap má v sobě všechny generace. 0, 1, 2. A large object a tak dále. Jsou 4 opravdu samostatné heapy. Proč můžou být v procesu 4 heapy? Víc aplikačních domén? Ne, není to tak. Pokud je víc aplikačních domén, tak sdílejí heapy dokonce. Je to tak, že pro každý jádro procesoru se vytváří samostatná heapa jako optimalizace a aby mohl prostě efektivně pracovat paralelně a nemusel vlastně čekat na těch heapách, tak vlastně kolik je jader procesoru, tolik je heapů. Dřív to ještě poslední verze .NET frameworku dokonce to optimalizují, takže dělají vyvažování těch heap a
nevzniká to, co bylo dřív, že třeba jedna hýpa je obrovská a tři jsou mrňavý. Tak. A vidím vlastně, co nejvíc zabírá tam paměti. Takže jsou tam, je tam volné místo, jsou tam stringy a tak dále. Vidím tady samozřejmě i svoje vlastní objekty. Kdyby se mi to trochu vešlo tady líp, tak vidím všechno, kolik to zabírá megabajtů, kolik tam je těch jednotlivých objektů a tak dále. Prosím? Myslíte, jako jestli to běží ve čtyřech kopiích ty hýpy? Ne, tady tato konkrétní analýza, ta myslím, jakoby dělá součet přes všechny čtyři ty hýpy. To samé, když děláte ten dump heap v tom dotnetu, tak to jede přes všechny ty hýpy. Jo? To, že jsou jakoby organizovaný na čtyři samostatný, je de facto jenom optimalizace pro ten procesor. A kdybyste sledoval potom adresní čísla adres, na kterých jsou ty jednotlivé objekty, tak byste zjistil, že to je ve čtyřech oblastech, čtyři zóny. Prosím? No, to je zajímavá otázka, jestli z jedné hýpy do druhé. To popravdě jsem si to nikdy ani nevšim, ale asi můžou být i navzájem provázaný ty hýpy. No. Tak to se přiznám, že teď se mě trochu zaskočí, to nevím. To mě nenapadlo nikdy takhle nad tím přemýšlet. V tuhle chvíli řekněme, že z té analýzy jsem si odnesl tady varování, že by mě mělo zajímat, proč tam jsou ty 156, nebo kolik to ukazovalo nahoře, 156 tisíc, to už je ten nový report, pardon, děkuju, odevřel se mi ten druhý report. Tady 156 tisíc objektů čekajících na destruktor. Takže zase se vrátím k tomu Windows debugru a už tady můžu zkoušet, dejme tomu, že chci finalize queue, že mě zajímá, finalize queue v .NET frameworku je fronta, jmenuje se to fronta, ale je to, řekněme, datová struktura, v které jsou uloženy všechny instance, které mají zaregistrovaný destruktor. Ten typ jejich, těch instancí, má destruktor a nedošlo k odregistraci toho destruktoru. Odpoledne si vysvětlíme, že třeba když děláte iDisposable, máte metodu dispose, tak voláním té metody dispose byste měli odregistrovat se od destruktoru a vlastně vyhodit se tady z té fronty, aby jste vlastně jakoby nečekali, nezneefektivňovali chování toho garbage kolektoru, protože ten garbage kolektor, když běží, tak hledá, co je všechno nedostupný a snaží se to uklidit. Nicméně, pokud zjistí, že to má destruktor, tak vlastně řekne, tebe uklízet teď nebudu, dám si tě bokem a samostatný thread řeší ty destruktory, spouští jednotlivě ty destruktory a pak teprve se dostávají vlastně v dalších garbage kolekcích ty objekty na řadu. To znamená, odkládají se tyhle ty objekty na pozdější dobu a dochází tam ke spoustu neefektivností, který odpoledne doporučuji přijít se na to podívat. Teď jsem si dal teda vypsat to finalize queue a vidím, co všechno tam je za objekty. Vidím i na jednotlivých heapech, jaký jsou tam generace a co tam visí za objekty. Nicméně tuhle tu chvíli podstatný, co pro mě je, že ready for finalization je 0 objektů, 0, 0. Tady na čtvrtý heap je taky 0. Co to ve skutečnosti znamená? Znamená to, že ta F-reachable queue, ta fronta, která pouští destruktory na těch objektech, které už nejsou používané, tak je v tuhle chvíli prázdná. To znamená, nevisí mi tam žádný destruktory, který by se asynchronně, který by se v samostatném threadu teprve dospouštěly. Všechny ty objekty, těch 156 tisíc, který tady je vidět dole, někde, 156 tisíc objektů, je v tuhle chvíli tím .NET frameworkem považovaných za aktivní. Já v tuhle chvíli můžu se podívat na některý z nich, co tam třeba je, tak já nevím, tady vezmu SQL command, tady tohle to první číslo, tady je, který tady je identifikace toho typu. On říká, že tam je 108,
1873 SQL komandů, zabírají v paměti 419 kilo a tohle je identifikátor toho typu, takzvaný method table. Abych se podíval, který to jsou, tak můžu dát třeba dump heap MT, já tady záměrně to nebudu klikat, abych to mohl zároveň vysvětlovat. MT jako method table a teď to číslo. Tím říkám, příkaz dump heap je na výpisy heapu a tímhle s tím říkám, vypiš mi z heapu všechny objekty, které odpovídají tady tomuhle typu identifikovaným tím method tablem. A vidíme, že tady opravdu jich našel 1873, odpovídá to a tady vidím ty jednotlivé instance. Tohle to vlevo jsou adresy těch jednotlivých instancí. A zase libovolnou z nich si můžu prohlídnout pomocí dump object, nebo DO zkráceně, a zadáním té adresy. A v tuhle chvíli vidím detaily toho objektu. Všechny jeho privátní fieldy, tak jak vlastně je uložený na heapu. Vidím tady typy těch jednotlivých fieldů, vidím, jestli to je instanční, jakoby instanční field, anebo jestli to je statický, to jsou ty shared. Vidím tady, jestli to je VT, je value type, to znamená, jestli to je hodnotový typ a ten sloupec value mi představuje přímo hodnotu, anebo jestli to je nula, to je referenční typ a ten sloupec value ve skutečnosti je adresou, odkazem, referencí na jiný místo v haldě, kde se nachází ta další instance skutečná třeba toho objektu nebo tady nějaký instance interfejsu e-site a tak dále. A pokud jsou tam nuly, tak je to nul, samozřejmě odkaz. Pokud je to statický, tak vlastně všechny ty instance odkazují na stejnou hodnotu. Pokud je to not init, tak v té aplikační doméně, tady vždycky je dvojice doména a hodnota, v té aplikační doméně konkrétní to není inicializovaný ten typ. Jo, takže tady je vidět, že to je mnoho aplikačních domén a v některých z nich to je inicializovaný, žádný z nich to není inicializovaný. No. A proč je tam mimochodem víc aplikačních domén? Mám memory dump, worker procesu, ISka. Jo, je tam více website nasměrovaných do jednoho aplikačního půlu. Jo, můžu si tady zase vypisovat i víc tady command text, třeba podívat se, že tam je opravdu nějaký konkrétní select a tak dále. Nicméně, co mě v tuhle chvíli může zajímat, je, proč tenhle ten SQL command je vůbec ještě v paměti, jestli na něj odkazují nějaký reference, co na něj vede. Takže vezmu nějaký gc root a podívám se na tu adresu té instance. V tuhle chvíli on analyzuje ten heap, nebo ten memory dump a heap jeho, a hledá od rootových referencí, jak by se pronavigoval k tomu objektu, k té instanci. Co jsou to rootové reference? Primárně rootové reference jsou zásobník, všechno, co je na zásobníku, je rootová reference, to znamená vlastně lokální proměny a parametry, které si mezi sebou předávají metody. Potom jsou to takzvané pinované handly, nebo pinované objekty, což jsou vlastně interní struktury, dejme tomu .NET frameworku. Zjednodušeně řečeno, to nejpodstatnější, co v tom je, jsou statické globální fieldy. Cokoliv je statická proměna, tak se tam tímhle tím způsobem projeví. No a tady v tuhle chvíli vidíme... Prosím? Ano. V tuhle chvíli vidíme, že jediná reference na tenhle ten konkrétní SQL command vede z té fronty těch destruktorů. To znamená, že neexistuje na to, nebo pro finalizer queue, ono v tomhle případě fronta je trochu zavádějící, protože ono frontou se to stává v okamžiku, kdy to se to dostane vlastně na ten úklid potom na volání těch threadů. Jo. Ale
řekněme, že část té fronty je aktivní a část té fronty jenom udržuje to, že vůbec to má destruktor. A jak je teda možný, že tenhle ten SQL command, přestože na něj jediná reference, která na něj vede, je právě z téhle interní struktury zaznamenávající to, kdo má destruktor, jak to, že není aktivní pro to, aby ten destruktor se spustil. To znamená, když jsme se dívali na to finalize queue, tak tam všude byly nula velikosti těch front, který vlastně udávají ty objekty připravený na finalizaci, na spuštění toho destruktoru. Napadne vás někoho, proč to je? A no, a všechno jsou to logické jakoby argumenty. Nejblíže tomu to, co jste říkal vy, ve skutečnosti je to tak, že on samozřejmě ten garbage collector neběží pořád a není jakoby nekonečně online sledující veškerý závislosti. On běží prostě v nějakých bodech, cyklech, kde vlastně v tu chvíli hledá, co na sebe nemá referenci a co může uklízet. A v tuhle tu chvíli jsme se dostali vlastně do stavu, kdy na tenhle ten konkrétní SQL command už nevede žádná aktivní reference mimo téhle fronty destruktorů, ale ještě neproběhl garbage collector, který by zjistil, že tomu tak je a že může přeřadit tenhle ten objekt do té F-reachable queue, do té fronty, která čeká na ten úklidový thread a pouští ty destruktory. Pokud byste chtěli jakoby simulovat to, že ten garbage collector se spustil a co vlastně teda v té finalization queue čeká na ty, je možný, jako je připravený k úklidu, tak se to dá pomocí příkazu finalize queue, myslím, že se to jmenuje already. Nebudu to teď pouštět, protože tady nemám tu klávesu break a trvá to strašně dlouho. Jo. No, on nespustí garbage collector, on vlastně logikou toho samotného té extensiony, toho příkazu finalize queue, začne procházet ty rootové reference a začne opravdu hledat ke každému tomu jednotlivému objektu v té finalize queue, jestli na něj vede reference pomocí toho GC rootu. A když zjistí, že na něj vede jediná reference z toho finalize queue, tak vám ho dá do výstupu, jakože je to objekt, který by při příští garbage kolekci došel na to, že se začne pouštět ten destruktor. Tak, poslední věc, kterou v tom málo času, co nám tady zbývá, vám chci ukázat, je, jak se dostat k důvodu zarutování instance, pokud vám ji drží nějaký statický field. Je to takový zase lehkej oříšek, který pomocí samotného Windows debugu se řeší poměrně obtížně. Já si otevřu klidně ten samej dump, to je teď jedno. A vypíšu si, jenom to rychle zase nahodím. A vypíšu si ještě jednou tu frontu. A mezi tím si tady ve Visual Studio, aby se mi pouštělo, nahraju příslušný projekt, který mi bude potom pomáhat k tomu. Řekněme, že teď by mě zajímalo, a tady vidím, že tady je několik instancí, a nějaký RFS service, SAP, já proto znám ten projekt, tak vím, že tohle je nějaký
proxy třída vygenerovaný klient webové služby SAPu, ale zajímalo mě, proč tam takhle visí. Zase, mám tady identifikátor toho typu, takže si ho nechám z toho dumpy, z heapu vypsat. Mimochodem ten příkaz dump heap nejčastěji se používá s parametrem stat, což vám vypíše celý vlastně obsah toho heapu zgrupovaný po jednotlivých typech. A kolik tam máte instancí toho jednotlivého typu, kolik to zabírá paměti a vlastně to, že já tady v tuhle chvíli nahoře mám jenom jeden ten řádek, je to, že jsem tam dal ten parametr MT, kdybych tady tohle MTčko neměl, tak vlastně tady v té části statistika by to bylo zgrupovaný po všech typech a kdybych tam neměl ten parametr stat, tak by vlastně i tady byly výpis všech objektů na heapu, takže těma různýma parametrama se to jenom jakoby zafiltrovává v uvozovkách. No každopádně, vidím tady teď jednu instanci, můžu se na ní podívat a vidím, že to je prostě nějaký tady vygenerovaný poměrně rozsáhlý objekt. Mimochodem jsou tady třeba i credentials, můžu se podívat na, já nevím, username třeba, že tam je soap user, mohl bych se udělat na heslo, to vám teď nebudu ukazovat. Každopádně to, co mě zajímá, tady mám vlastně adresu toho objektu, je proč teda je v, proč je teda v paměti držený, proč ho neuklízí garbage collector. Takže pomocí GC root si nechám vyhledat všechny ty rootové reference, které na to vedou a uvidíme, doufám, rychle, že ta reference, která tady existuje, je taková jako hůř čitelná na interpretaci. A je to handle table, nějaký pinovaný handle, to je, dejme tomu, nějaká základní infrastruktura toho .NET frameworku a potom je tam pole objektů. A pak už to vede tady v tomhle případě hned, ale často to bývá přes mnoho dalších referencí na ten váš držený objekt paměti, protože často je tam celý referenční graf, kde až se ta vaše instance drží. Co v tuhle chvíli je poměrně netriviální pomocí toho debugeru jakoby udělat, a musí se to spouštět prostě na nějakých prohledávacích cyklech a tak, je zjistit, co vlastně tahle ten skok znamená, jaký statický field ve skutečnosti vám drží tu instanci. Naštěstí, jakoby to, co se špatně dělá v tom Windows debugeru, tak se poměrně dobře dá udělat ve Visual Studio pomocí NuGet balíčku, který se jmenuje Microsoft, a teď já se musím, abych vám to neříkal nepřesně, tak se radši podívám, nějak Microsoft Diagnostics, tyhle dialogy, to je peklo. Microsoft Diagnostics Runtime. NuGet balíček, který si nainstalujete a ten vám umožňuje, když to pozavírám, ten vám umožňuje z kódu, C-sharpovýho nebo prostě dotnetího kódu, otevřít crash dump, vytvořit tam jakoby ten runtime, to znamená odkázat se na ten příslušný soubor msecore DAC VKS na ten Data Access Layer, jak jsem říkal, a potom vlastně nad tím otevřeným memory dumpem provádět v dotnetu nějaký analýzy pomocí API. Takže tam například get heap, na tom heapu můžete dát enumerate roots a je tam jakoby takový docela rozumný API, můžete na to pouštět linkový příkazy a tak dále. No a to, co já tady chci jenom v rychlosti ukázat, je, že si otevřu ten heap, budu procházet všechny jeho rootové reference, který on vlastně registruje a budu zjišťovat, která z nich je to příšerné číslo, který jsem tady ve Windows debugeru našel. To znamená tady tohle 0EB8. Doufám, že 0EB8, jo? Pustím to.
Tak, další černá, to jsem mluvám. A jak jste to říkali mezi tím, že bych to změnil? Background screen a tady na bílou a text na černou. Pomůže to? Jo. Super. Takže teď a vlastně mi to vypsalo, že našel dva odpovídající jakoby routy, které na to směřují a dokáže mi o nich říct nějaké informace, které jsem tady vypsal, čistě to, že jsem vlastně vypublikoval ty jednotlivé properties toho deskriptoru, toho routového objektu, toho celer routu. Takže jakou má adresu a tak dále. No a vidím tady, že je to statická proměna, statický field na třídě services, sub-CIT, service proxy, nějaký field, který se jmenuje default. Takže je to nějaký singleton, mohl bych vám ukázat kód, kde to tam je vidět, ale tímhle způsobem jste schopni jakoby doidentifikovat, odkud ta reference vede. Tak. Další detaily kolem finalizace a spoustu dalších záludností kolem dotnetu vás zvu na svoji odpolední přednášku. Pro tuhle chvíli děkuji za pozornost a protože jsme vyčerpali čas, tak s dotazama vás poprosím, přijďte sem a pobavíme se když tak tady nad tím, ať tady neblokujeme místo pro další přednášku. Díky.